Vážení voliči, zastupujeme zde změnu pro Prostějov, Věra Palacká a Honza Navrátil. Je to asi 4 roky, co jsme zjistili, že v Prostějově nebude společenský sál, protože zde budeme mít krásné obchodní centrum Antelen. Předali jsme městu petici s více než 2000 podpisů, ale město tento názor více než 2000 občanů vůbec nerespektovalo. 2400. A taky jsme to dali k soudu, ale soud zkonstatoval, že občan nemá právní legitimitu toto řešit. To může jedině město. Já mám město Prostějov opravdu ráda, ale vadí mi tady některé věci. Vadí mi například přehnaná podpora některých sportů a naopak nedostatečná podpora sociálních služeb. Chtěla bych, aby Prostějov bylo městem, ze kterého se neodchází, kde je čistý vzduch a kde se dobře žije. Opakovaně jsme připomínkovali územní plán, opakovaně jsme vystupovali na zastupitelstvu. Někdy nestačí být občanem, někdy je potřeba být radním. A věřte, že jestli budete volit nás, volíte změnu a my se o tu změnu opravdu budeme snažit. A to už po volbách. K tomu, abychom mohli věci změnit, ale potřebujeme vaše hlasy. Potřebujeme vás a proto vás prosíme, přijďte v pátek nebo v sobotu k volbám a zakřížkujte číslo 4 změnu pro Prostějov. My věříme, že potom tu změnu můžeme udělat spolu a lépe.